Podívejte se na video, jak Voskovec a Werich prokoukli přicházející hrozbu a bránili lidskost do poslední chvíle. Hry Voskovce a Wericha původně neměly ambice stát se politickou satirou. Byly to prostě chytré komedie utahující si z lidské hlouposti. Jak se ale v Evropě začal vzmáhat fašismus, zejména poté, co se v sousedním Německu dostal začátkem roku 1933 k moci Hitler, tento postoj se mění. Voskovec a Werich začínají nejdříve nepřímo, ale pak už zcela otevřeně kritizovat a zesměšňovat. A protože jejich hry v té době slaví fenomenální úspěchy, nemůže to uniknout pozornosti. Tak třeba hra Osel a stín je jednou velkou karikaturou nad, a to až do té míry, že Osel zde promlouvá autentickým hitlerským hlasem. Vzbudí to protesty německého velvyslanectví a celá věc dojde tak daleko, že představení navštíví tehdejší ministr zahraničí Edvard Beneš, aby oprávněnost výhrad posoudil. Po zhlédnutí se postaví za české tvůrce a pouze je požádá, aby vůdcův hlas vynechali. Hra však v repertoáru zůstává. Berlín zuří a německá mládež se snaží představení narušovat. My už nejsme lidi, my jsme jenom partaje, žádnej z nás nevidí, v čem ta chyba je. Nikdo neví, kudy na to. Jeden volá, zrušte zlato. Tam ten po něm hází bláto. Národ volá, chceme práci. Továrny se nevyplácí, v dolech se nepárá. A v takové situaci zazní fanfára, že přišel spátonocný osel. Čte věří oslovy, jen když nás ten osel hlučně osloví. Budou následovat další skvělé hry. Kat a blázen, Balada z hadru, Těžká Barbora, Rub a líc. A také pak už stále se opakující problémy s cenzurou, protesty, útoky v tisku a dokonce demonstrace. A taky na to, jak potomci zla, které bohužel očividně nezmizelo, vylepšili svoje praktiky a štvou opět lidi proti sobě. Skryté záložky, ktoré obchádzajú kritickú analýzu vedomím a prenikajú priamo do hlbín ľudského podvedomia, boli mnohokrát replikované v masmédiách. Práve na tento účel potrebovali antikultisti rozsiahlu kampaň démonizácie účastníkov vetvy Dávidovej a na tento účel vynaložili toľko úsilia na šírenie svojich falošných obvinení. Preto úplne odlišné články a videá v zdanlivo nesúvisiacich médiách obsahovali rovnaké opakujúce sa naratívy. V skutočnosti to všetko bolo súčasťou stratégie antikultistov na psychologizáciu obyvateľstva. Antikultisti v skutočnosti obviňovali iných z toho, čoho sa sami dopúšťali. Boli to oni, kto v skutočnosti uplatňoval techniky kontroly mysle a vymývania mozgov. Co na to říkáte? Pokud chcete znát detaily a pravdu, sledujte celý film Impact.